Zdravíme vás, přátelé. Mám tady kamarádku z Facebooku. A jmenuje se Katka. A spolu si tady hrajeme na filmování obrazů. A všechno, co ty obrazy nám říkají. A jak nás inspirují. A co to s náma vyvádí. Jsou to takové lásky. My se tady s nima milujeme. A tenhle je takovej... Právě takový šmajchlovací, že jo? Taky a na mě i působí takovým klidným dojmem. Vlastně ten leknínek mě tak jako hezky zjemňuje a působí to na mě krásně. A tady nějaký andílci se objevili. Je to takový akvatický, že jo? Akvatický. Je to, je to takový jako... v hlubinách a na povrchu. A jak se tady rozvíjí ty různé bytosti. A možnosti. A možnosti. Ano. Z té čisté, bílé, z toho života v čistotě se rodí nový život. A je to v té vodě, protože bez té vody by to nevzniklo, protože ta voda je prostě to médium, která dává život všem živým bytostem, neboť my jsme udělaný z 85% vody, že jo? Ano, ano. A připomíná mi to něco, jako když i krokusy třeba vykvetou na sněhu, tak ten sníh, on jim dá úplně zase jiný náboj, než třeba když už pak je krásně zeleno. Ano. A ono vlastně jim to krásně to prosvětlí. A tady pak jsou i zajímavý vlastně odstíny, i té modré, zelené, tyrkysové. Takže je to takový i vodní hodně obraz. Mm-hmm. Akvatický. Akvatický. Jsem měla nějaký nápad před chvilkou a utek mi, že s tou... Jo. Vzpomněla jsem si na zážitek, kdy jsem vstoupila astrálně do duhovky oka. A to bylo akvatický prostředí, který vypadalo jako takhle. A pak jsem četla něco o prehistorickém moři. A že prej máme nějaký buňky v té duhovce, takhle starý, až z té prehistorie. Je to potřeba ověřit. Jděte se tam podívat. Jděte se tam podívat, přijďte se podívat. Ono vás to tam dovede. Až do té do toho prehistorického moře. Kde byly ty první živočichové. A vypadaly trošku takhle. Ano, a protože oko je do duše okno, můžeme se podívat nejenom na ostatní, ale i někdy na naše oko, co všechno v něm je, co všechno nám to oko vlastně může ukazovat. Všechno. Inspirovat. To je zrcadlo jako hrom. A je to, je to díra, nebo je to vstup do duše, tedy do nekonečna. A do nesmrtelnosti. Tak. Thank you.